tomto domě za mnou utekl velmi nebezpečný had. Mamba zelená. Je to prudce jedovatý had, kterému se raději vyhněte. Její majitelka leží v nemocnici. V komatu. Tak co, podařilo se vám chytit mambu zelenou? Nevím, jestli s ní vůbec rady. Je to úplně v prdeli. Je to v prdeli. Ale to nevadí. Máme specialisty, kteří nám pomohou. Ochránce jednoty. Ne tyhle. Ani tenhle. Ale tyto. Mamba zelená. Harry, jdu do baráku. Marve, jdu za tebou! Je tady někde. Bohužel, naši superhrdinové selhali. Nevadí. Přizvali jsme si superodborníka, který nám s mambou zelenou pomůže. A je jím Tomio Okamura. Dobrý den, pane redaktore. Já jenom doufám, že nejste z nějaké české televize nebo z bakalových médií. Ne. To je dobře. Prosím vás, migrace hadů je závažný problém. To jsme vždycky už dávno říkali. Podívejte se, byly doby, kdy jsme měli krásné české úžovky, kdy jsme měli slepíše. Mimochodem, slepíš není had, ale vypadá jako had. A když vypadá jako had, tak mi prostě nevymluvíte, že je to had. Prostě když migrant vypadá jako migrant, tak je to prostě migrant. Migranty nemáme, nemáme čas. Teď máme různé zahraniční hady. Jsou tady díky naší vládě a pirátům, jsou tady různé kobry a podobně. Takže to je veliký problém. Dokonce soused na Kokořínsku normálně potkal anakondu, to je to už vrchol, pane redaktore. Takže na co pojďme čas? Mambu pojďme řešit. Jo, mambu. Samozřejmě. Mamba zelená. Ano, na mě se můžete spolehnout. Ano, na ní. Jde na ní. A tak přicházím s řešením, milá mambičko. Přímá odvolatelnost politiků, čili všech politiků mimo mě, protože já jsem nedotknutelný a já jsem neodvolatelný, protože kdo by mě také chtěl odvolávat? Jsem taková pojistka všech občanů. Je to profesionální uspávač hadů. A potom vystoupíme z Evropské unie, protože si nemůžeme dovolit ten bruselský diktát. A poté samozřejmě postavíme všude ploty a nikdo se k nám už nedostane. Ani ty, mambičko, se k nám už nedostaneš. No a pokud se ti moje kniha líbila, tak mám pro tebe dobrou zprávu, protože těchto knížek jsem napsal již 10. A co to vidí moje japonské oči? Mambo! Pane Okamu. Jak to dopadlo? Prosím vás, nechte mě být. Já s vámi nechci hovořit. Vy to nechápete. Jako ta mamba to taky nechápe. Vy jste jako naočkovaní z české televize nebo od pirátů, prosím vás. Vy jste to prostě nepochopili, protože já jsem to s vámi myslel dobře. Ale to už je jedno, protože za 5 minut umřu, víte? Tak si z toho nedělejte prdel. Zbývá už nám poslední naděje, kterou je Harry Potter. Což je vlastně takový mluvčí hadu. Že? Co říkal? To byl kotel. Pro boha, co říkala?
že utíkala někudy s tubačkama. To tady máme, kde si pošlete! Kdy to přece pomoct! Takže nakonec to dobře dopadlo. Tedy skoro dobře. Jako jediný superhrdina nám zbyl obrýlený puberťák, který létá na koštěti a po večerech hovoří s hady. Podle mě je zralý na okolouška. Dokonce paní majitelka se probrala z komatu. Do Prahy se vrací lidé. Už není potřeba mít strach. A my vám přineseme exkluzivní rozhovor s majitelkou Mamby. Dobrý den. Dobrý den. Jak se máte? No už to bylo lepší. A jak bylo v zeleném komatu? Topček se prospal, děkuju. A prosím vás, už jste chytili v obě moje mambičky.